Takže ahoj. Já vás vítám zase v címíkách. No. Tady vidíme Daisy a její dcerky. <laughs> Kde tahle ta dcerka Piper tady bydlí. Hele. Daisy, tebe sežilo krávo ne? Stej, staňte se ještě nejlepšími kamarády ze Segrou a pak se tady zbav obsahu. Tak. Takže Daisy, která už prostě byla ve vesmíru, která prostě je úplně čupr, výborná, skvělá, která se bohužel kvůli vzrůstajícímu počtu svých dětí a tomu, jak rostou, se musí vystěhovat z toho svého tyny domku a i do jiného. Takže jsem přesedla na Piper. Jo. Vlastně najít dceru, která vlastně je pokračovatelkou teď v té rodině. I když ještě nevím, jak to udělám, prostě s ním. No a Piper. Piper Bradleyová je s přítelem Tristanem Embrem ve vztahu. Jo. Tak tuhle tady máme malou Carmen, která vlastně je teda, pojď, malou, malá Carmen, která je vlastně jeho, její babička je Supra Edelgátová a dědeček je Mor ten Morgan Ember. osoba nejistého pohlaví, který ale žena Embrovou. Embrovou, jo, tak. No a má tady teda dědečka, tedy Bradleyho, Daisy Blue, Raventu, babičku, má Piper Bradleyovou, která dělá sestřičku za maminku a je tu takto. Tak, no. A má to docela velký dorokmen, protože vlastně ten jakoby dlouhý do protože ta babička měla ještě další dceru a ještě tam má další prostě děti. Ale to už nás na tom okamžiku nebude tolika moc zajímat. Tak. No a my se můžeme podívat, jak to tady vypadá, ale ty si musíš koukat vyčůrat. Tak si nepovídej, vyprázdně ten obsah. A co děláš ty, ty dobráčku? Jo, ten se tady dívá na televizi, tak ten je úplně v pohodě. Umíš něco? Jo, on má charisma komedii, protože on má práci. On je bavič na zestupu. A povahově je teda zasmušlivý, učenlivý, tvořivý a bohužel nemotorný. Jo, to vyfasovol. Jo. Pohlaď kočku. No přeci, no. Když je tady s ním kocor, protože víte co? No jo, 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 To je krásný. Tady mají takový obýváček čertejnický, tak jsem tam dal takovýhle obraz. No, já nevím, co bych o tom řekla, akorát, že prostě tohle jsem takhle vybavila dům, který je jakoby liceum pro čaroděje, protože nemám ráda domy, které jsou patrový, na hraní více símíků. Takhle, znesu to u rodiny, kde jsou v tom prvním patře třeba jenom postýlky, ne? Ale když je... By se tam museli umístit aktivity a oni furt lezou sem tam. Nechtěl se ti náhodou čurat, baby. Kde ty seš? Jo, tady hudební hrá. <laughs> Ach bože. Prosím tě, běž se vyčúrat někam. Tak. No. A ty nechoď spát, prosím tě, tamhle běž se věnovat dítěti. Zavrkej. Přebal. Pohoupej. Tak. To děcko je tady blbědaný. Tak. Ty už se tady nepovídej, už se zvyčurla výborně. Tak prosím tě běž spinkat. Tak. No, mamka se, se kdo jsou tady na návštěvě prostě. Tak. Ale ona hezká teda, já nevím. Jenže ona má hrozný divný obličej. <laughs> no, takový prostě fakt přehnal tu pusu, no. Tak. Neříkala jsem ti, že máš tohle to dělat zavrkat. No. Ono se s ním bude velmi špatně hrát, protože je prostě nemotorný. Ne? Za nemotorný smíky se hraje blbě, jak víme. No. A mají to tady jakoby takový, by že svoje, i když tady je ještě pro jednoho lůžko. Tohle by si mohl zvednout, prosímte, pěkně, snad ti to nezabije. Při zvedání to snad tě nemůže. Tak. No, takže tady mají jako takový obývák, jo, řekněme, no, běž spinkat, tak. No a tady žijou teda ještě i jiný čarodějové, bydlejí tady, vlastně tenhle ten, Tomax a jeho přítelkyně Lilian, který jsou taky čarodějové, ona je technička v kosmonautiáku, a on je teda, myslím, ano, on je zahradník. A protože je zahradník, tak tady mají já jsem to hrála minulý týden, takže se to nepamatuju. Tady mají prostě tyhle trošky můj semínka, že jo, tady nějaká zahrádka. Na které jsou samozřejmě krávokytky. Tak. Pak tady je tenhle ten člověk, který je pošťák. Člověče, že jo. No, to je pošťák, a je to čaroděj. A je to citlivá povaha, tam bude vždycky hotový, když si bude mít hrát s tou krávokytkou. Tak, když to spát. No a to Max má spát v té velké ložnici. Tady s tou ženou, protože to je jeho žena. Hele, tak se pokusí rovnou o dítě, ať je sranda. Tak, ještě tam jedno vejde. To je čarodejnice, která je... Myslím... Ne, počkej, ona není čarodejnice. Ona není čarodejnice. Je to čarodejnice. Aha, fakt mi odmiluji, to si nepamatuju nic. <laughs> Takže milá jen se musela jít ještě víc No. Takže to jsou dva čerodějové a jako toho Tomak se to je. Jo. No. A on je teda starší, Tady v mojí hře je starší, už se blíží, že bude dědeček, to právě jako se mě líbí na tom. To jako dědeček se mi bude líbit. Ježíš, co tady ta tě furvaří? Na no, Ona tu smaží, no to snad není ani možný. Ať nejde do domů, tak. Tady stan spíš v této noční čepici, tak, správně, kde seš? Aby mu netáhlo v té na hlavu. No. Ty se vzbuď v tuhle nekřesťanskou hodinu a pojď krmit. To nakrmit. Kojení, pojď. Slabý rodokmen, jo. Je to prostě výborná siminka. Slabý rodokmen, zodpovědná, srdce na pravém místě, fyzicky nedná, intelektuálně nedná, dobře vychovaná, spokojená v batule a má divnou hlavu. No. <laughs> Takže to je potom taky těžký. No. No ale pak je tady ještě ten pošťák a ten pošťák chodí se slečnou, která bydlí tadyhle. Jo. Tadyhle ona bydlí a to je prostě, to myslím, úplně ozvláštňuje ten domek bydlejší. Tady ten, tady ten domek, je, jako by co tu je, je ozvláštněný tamhle tím domkem. Jo. Který jsem teda vyráběla, to se sama sobě divím. No a jestli to nevypadá jako červenický domek. Jo. No, není to Černický dům? Tak. Já myslím, že jo, teď tady zmizel sloup, koukám. Jen tak z Bůh darma. No, jo. No. To je jedno, ale stejně je to Černický dům. Tak. <laughs> no, tak. A vůbec všichni tak nějak zpěté. Nakrmila si to baby, pojď. No vidíš, tak mu ještě vyměň špinavou plínu, zavrkej, udělej hloupý obličej a poskakuj. Ember si velmi něco k snědku a mamka snad už odešla teda. Jo, ještě ugrilovala kuře. Aha, a my to nemůžeme uklidit. Tak až to budeš mít, prosím tě, tak to uklid. Tak. Běž, Prosím tě, ty se převlíkni do něčeho normálního. On jako je nemotor, tak spí v noční čepici. Věl si tohle to, co máš jako na větší ne? To je prostě črdi jako noha. Tak. No a můžeš s někým cvičit magii. Když nic neumíš, co to neumí. <laughs> je to velký začátečník. Prosím tě, ty, najdi si, najdi si, najdi si to maxe. Další možnosti magie, kouzelnický duel, přátelský. Tak. Je. Jeď tak, kluci. Je to tu samý čaroděj, takže oni vlastně tady mají samozřejmě kotlík a mají tady dost místa na to, aby... Na to, aby... No, tak si vezmi to kuře. Je to výborný. Další možnosti otevřít. Tady udělám mamka to kuře. Brambor. Vem si. Tak. Mamka přišla, ugriloval jim výborný kuře. Tak. Kde ty seš, kde ty seš? No panečku, panečku, panečku. Ty si to tady rozdávaj. Já <laughs> zase smutný, to je vážně povaha úplně prštěná, ten lomax. Aspoň teda myslím, že je fakt jako, ale no, ale taky jako takový hezký chlapec, že jo, prakticky kulturista, čaroděj, no, práci má. No, no a my teď koupneme Swiper do nemocnice. Na chvilku. Piper, protože byla taková velká jedničkářka, takže vlastně dostala ten bonus. Dostal ten bonus, že vlastně e, začíná nejvyšší kariéře, jo? pomocná travutnice. No. Ale já nevím, co s tou její pusou. Mně se za ní prostě vůbec nechce nějak moc zarát, no. Ona má dobrou, krásnou postavu. Co dobrou, krásnou postavu. Ten profil, to všechno by šlo, ale ta pusa. No nic, tak se podíváme, kdo tu pracuje. Já jsem tady s ní ještě nebyla. Podíváme se, kdo se tu zaměstnal. Aha, takže je tu telesta padouška, kterou naklonovala její matka. To je vyslovně padouška. Pak je tu sympatická Lesbet Martelová. Milovnice koček, to je vlastně moje je moje siminka, která se tu samostatně zaměstnala. Jo, a vlastně já jsem tady už byla. je tu tahle paní Sylvia aven Avenbedli, což je zesnulá zdravotnice. <laughs> Prostě umřela ve městě a myslím, že je velmi vhodný. No, ona už ji zná, ano. den. Další možnosti přátelské. Další možnosti. Poznají povahu dobrou. Další možnosti. Můžeme se vlastně jí zeptat, jaký to je po smrti, když jsou na pozemku nemocnice. Já to tu nevidím, teda. Zeptat se, jaké to je po smrti. Ano, to je geniální. Na půdě nemocnice zeptej se své lékařky nařízené. jaký to je po smrti. <laughs> tak to je ano. Dobrý, ne? No. A potom teda si bude nějak plnit ty úkoly. Ona teda jako červenice už trošku pokročila. Protože trénovala, že jo? Průběžně tak. A co ty máš? Ustlat? To bys musela někoho vyrazit. Ne, tady můžeš ustlat. Tak to ustel. Prosím tě, další možnosti. Uh, další možnosti. Vyšetřit pacienta. Uh, Udělej mu vítěr a odeber vzorek. To je dobře udělat, protože je to upír. To se dovíš věci. No. Já jsem tady s ní opravdu už byla, teď se říkám, jsem to hrála, to je asi fakt 8 nebo 9 dnů, minulý před týdnem prostě, no. A teď jsem se jakoby k tomu vrátila a nepamatuju si ty věci. Tak, ještě mu udělej snímek, vyšetřit pacienta, udělat s hrudníku. Tak. Ten je nerád. <laughs> Myslím, že se mu to nelíbí. Tak. A teďko co no? Teďko jdeme teda. Já nevím, jestli do toho moc neřvu, jestli to video přeřvu, tak budu fakt smutná. No. Protože ten můj program, kterým to natáčím, umí třeba odstranit trošku šum, ale neumí tyhle ty přeřvávačky prostě mi mě opravit. Takže pojď provádět analýzu a potom analyzovat ten vzorek. Takže budeš strašně chytrá. Ale ona je strašně chytrá. Tak. Tak. Jo, on je na tom pořád ještě špatně, protože je chudinka ve se sežrání. No jo, no. Počkej, zkusíme magie, ale jestli, jestli ti to zabere, magie, vydrhnus, jestli to vy, jako zabere, že to, že to utřela, to bych teda ráda věděla. Má za úkol utřít louži a teďka ji tam pošlo udělat vydrhnus, doufám, že se to nějak nezvrhne, protože se necítí dobře. Hele, zkus ještě jednou. Hele, tak se jí to povedlo, ačkoliv se cítí špatně, nepodpálela, ale u tří se jí nepovedla. Mhm. Tak to je blbý, no. Tak pojď vyšetřit pacientovi oči. A oh, vyšetřit pacienta, vyšetřím oči úpírovi. Pane, proč máte tak červené oči? Abych tě mohl lépe sežrat. ho, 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 ho. Tak. Hop. Vyšetřím oči. Magie vydrhnus. Jen to se teda hodí. Jo, a teďka musíš jít na jiného pacienta. Tak na to Tak udělej mu s v hrudníku a vyšetřit pacienta, udělej výťarti. Tak, mazej. Ježíš, to se ti to muselo nepovést, ty čunťo. Tak, ještě jednou. Vyšetřit je pacienta, udělat výtěr, no, ještě jednou. Tohle je nějaká její příbuzná, to je nějaká Embrova sestra nebo něco takového. Podíváme se na Embra na jeho životopis, protože ten je zajímavý. Tohle je vlastně, ano, protože ten, jeho táta měl dvě děti s Supraju Dolgátovou. A to sice tuhle tu Amelie Luizu a tady toho Tristan Embra. A Delgátova už v té době měla Evie jo, tak já to umím vždycky tak zavotat. No a potom von si vzal, a jako by vychával tyhle tři děti, a potom se ale si vzal uh, na Lány a má s ní Nataniela a Hilary. A ta Hilary tady zrovna sedí, jo. No, takže ty je taková, když budoucí neteř. Tak si aspoň to veselé představ. Víš, je to příbuzná. No, honem. vyšetřit pacienta a změřit teplotu. Co ti prosím tě je, ty máš nateklou hlavu nebo nateklé oči? Když si, a nikdy nevím, který je který. Prohlédni uši. Počkej. Tak. Uši. Ty za sebe svítit krst celou hlavu? No, panečku. Nebude ji svítit krst celou hlavu, tak to zase je takový ochuzení pro mě. je celkový zdravotní stav, vyšetřit pacienta. Jo, předat můžeš třeba tuhle paní, ne? Pojď. Vyšetřit pacienta, předat pacienta. Pojď. To snad není ani možný. Tak zkus tuhle. Tuhle zesnulý lékařce, to bude mít radost. Tak. No a teď si pojď tady v klidu analyzovat vzorek. A tady můžeš vyšetřit pacienta, vyšetřit oči. Tak jeď. Ne, ona si tam prostě vleze, aby to nešlo. Hele, nemusíš, protože už to jako na, na půlku to už máš. Tak si pojď trochu schrupnout. Někam. Jo, ono to, jo, tady si můžeš schrupnout. Tak, pojď. A jdeme spát. i pro nás odvedla dobrou práci, nebude trvat dlouho a promění to zdravotní středisko v místo, ke kterému bude celé sousedství zlížet s nadějí. Vydělené peníze 280. Tak. Takže Daisy je úplně zrušená, takže já jako nevím, teda. <laughs> Ale já jsem vlastně tak se o sebe nějak postará, já jsem tě ještě s nějakým na randem. Tak, a to je náš pušťák, který tady má Tris a Raru za přítelkyni. A můžeš si ji hodně věnovat, poznej Další možnosti, romantické. Držte se za ruce. Tak. A ještě něco dělejte romantického. Ještě i lichoť. A další možnosti, tak nedělejte nic magického, dejte si kouzelnický duel. Přátelský. No a teďko koukám, že jsem, že mi tady něco zmizelo, protože to je něco ještě bylo to nevím, teda jako... No ale to nevadí. I když tam něco jako chybí podle mě, tak je to kočička nebo pejsek. Pejsek, panečku. Ten je ale hezký, tak. A jak uhání se podívat, jak se tady vedou v čarodějnickém duelu. No, ty to vyfotit i s pejskem. Chci takhle kousek tomu asi blíž a vyfotit si to, ještě domeček zvednout. Tak. A já vám teda chci ukázat ten domeček ještě zevnitř, protože to jsem ráda, že jsem ho vůbec udělala. Že jo. Tady nahoře je to ještě jakoby by nezařízené, je tady jenom takováhle postílka, vůbec mě to nezajímá protože vlastně ona žije dole, že jo, tak. No, tady má svůj obývák, tady má v, v, pavučinu v komíně. Všechou soupravičku, svůj notebook, malou kuchyňku. Tady má všechno možný pro zvířata, tady si hledá, co pěstuje. No. Má výlivě a schránku tady, protože jsem tam zapomněla dát schránku. Je to možný, že jsem taková tňuňťa? No jo, no. <laughs> tak až za ní příště zahraju, tak budu muset dát asi tu schránku pryč. Jo. Tady má kotlík, tady prostě v té jakoby, polorozpadlí, jakoby v té první místnosti. No. Tak. A má teda stylovou, jakoby, že tu koupelnu. Jo. Takovouhle tohle jako závěs do sprchy, nebo tak, ne? <laughs> tak, jako ten domek si mi líbí, no, ale koukám, že se u něj ještě budu muset zastavit. Už jste tady, prosím tě, dobojovali. Jo, ona odešla, no, to máš taky dobrý. Tak. A když už jsi tady, pošťáku, tak tady kutej. Tak. je vůbec na pozemku nebo šla úplně pryč? To můžeme třeba zjistit šechama. Opravdu úplně odešla, našla šla asi do práce. No však ona je bavička, tak co by ne? Tom pojížek je tak to milej. No, takový malinký. No takže jo, takže já se přinesu zpátky. Ježíš, to jsem přesně nechtěla. Sakra. Nechtěla jsem tě sem přinášet, opravdu ne. Chtěla jsem přepnout na statik zpátky. Tak. Chudok, já jsem mi tam přinesla. Ona nezačala nadávat. Tak. A tady vidíte, že prostě ještě jsem se chtěla k tomu statku vrátit, jo? že to je pronájemní, že tady jsou prostě dvě postele, dvě postele, tady je teda jakoby tady, je ta, ta um, pána domu, uh, ložnice a ještě vlastně jsou jakoby dvě postele tady. A může teda to pronajímat bandě všelijakých čordijů a ty si můžou tady dávat pití. Tak. <laughs> no. Jo, on má ještě krávo kytku, když ji nafasoval v práci. To je v, u, to, u toho povolání zahradníka, když se rozhodnete pro toho botanika. Jo, a teďko asi ještě otevřel tady semínka. A ještě má nějaký další semínka, takže ji může sázet. No ale tím už opravdu, no tak. Tedy s tím zničeným děvčetem. Další možnosti. Je, a jenom zlý možnosti má, tak to je dobrý, že se nemůže tady přátelit. Je to vůbec možné? Už se vám to někdy stalo? Zahnat další možnosti zlé? Zahnat? To se by teda ještě nikdy nestalo. Takže tady před sousedem s domem. Chci se jí čůrat. Je sežraná krávokytkou. Je špinavá, hladová. A vůbec na tom není dobře. Chudinka naše. chudera malá. Vyfotím si tě, jak tady trpíš. Tak. Takže jo. Takže chudinka Piper. Ty se tu všechno nelíbí a já budu už teda končit. A prozatím prostě se s vámi loučím tady s tou rodinou Daisy a příště nevím, kam se vrátnu, Jestli budu ještě hrát zase jako teda za Daisy, jestli prostě za Daisy, jestli jako přestěhuju, nebo co, nebo jestli budu hrát teda za Piper. To uvidím. Tak jo, takže já se s váma loučím. Když by vás to bavilo, tak mi tam dejte like nebo napište koment. A zatím pa.